Tohle je sídlo společnosti Beneš a Lát akciová společnost. Jsme v Poříčanech, kde máme výrobní závod pro odlévání ze slitin hliníku, obrábění a 3D tisk kovů. Dál máme 3 závody v severních Čechách, na Semilsku a v Mimoni. Je nás dneska řádově 400, obratově se pohybujeme kolem 800 milionů korun. Tavba hliníku v pecích při více než 700 stupních a následné zpracování odlitků na CNC strojích jsou vysoce energeticky náročné činnosti. Pro ekonomicky efektivní řízení výroby využívají ve společnosti Beneš a Lát informační systém firmy Kara Software, a to již od roku 2005. Díky tomu se metalurgické a strojírenské společnosti i v časech vysoké inflace a cen energií stále daří. Myslím si, že do značné míry je to postavené na tom, že jsme včas začali digitalizovat, včas začali sbírat data, včas začali sledovat a řídit výrobu přes informační systém, abychom věděli o každém pohybu každého dílu. Právě i v době energetické krize to byl obrovský přínos, protože jsme věděli u každého jednoho dílu, jaký jsou jeho energetické náklady. Takže jsme dokázali opravdu korektně se zákazníky vyjednávat na téma, tak energie se nějak pohybují. My to promítáme do ceny férově. Díky kalkulaci, kterou máme v informačním systému Karát, tak to vidíme každý den. Beneš a Lát jsou naším zákazníkem od roku 2005 a za tu dobu se stali nedílnou součástí vlastně našeho rozvoje a jedním z našich velmi významných zákazníků. Podílejí se na rozvoji modulů, jako je plánování výroby nebo IoT, což je internet věcí. Tady jsme na začátku vlastně výrobního procesu. To, co otvírám, je tavící pec plynová, do které se vsáskují ingoty hliníku, který se rozstaví a následně se rozváží na jednotlivá pracoviště na slévárně. Naše společnost konzumuje ročně zhruba 11 GWh zemního plynu, což je principiálně primárně na to topení, a 11 GWh elektrické energie, což jsou všechny ty následné operace lití a podobně. To plánování u nás je ještě komplikovanější o to, že využíváme ve slévárně víc slitin, než máme tavících pecí. To znamená, musíme naplánovat skladbu sortimentu tak, abychom jednak efektivně využívali pece a jednak byli schopni poskládat ty materiály. Nemůžete ty materiály po sobě střídat, jak vás napadne. Kara Software pro nás je v 95% případů datovou základnou, kde se schází veškeré informace, ať už úseků prostě obchodu, logistiky, výroby, plánování, nákupu, skladového hospodářství. A zde vlastně dochází k tomu sběru, rozstřídění těch dat do systémově zajímavých kombinací, ze kterých pak následně čerpají ty nadstavbové systémy, jako je právě plánování, mesovský systém, hodnocení efektivity, třeba ekonomické a tak dále, a tak dále. Ten proces je řízen řádově 125 parametry, které reagují na čas, a korelace mezi těmito vlivy už není jako živý člověk schopen udržet v hlavě, takže nadstavbové systémy, které dokáží tu analýzu provádět za nás a poskytovat nám jenom nějaké agregované zajímavé výstupy, je úplně ideální řešení pro provoz typu slévárna. Plánování výroby odlitků, jde třeba o zámky do dveří, litá kola, součástky automobilů či těla vrtačky, probíhá na základě umělé inteligence v informačním systému Karat. Software a AI výrazně zkrátili reakční dobu při nepředvídatelných situacích. Zatímco dříve se při poruše stroje čekalo na fyzický zásah plánovače, nyní Karat a umělá inteligence dokážou přeplánovat výrobu víceméně online. Společnost Beneš a Lát tak může uspokojovat zákazníky nejen z Evropy, ale i ze Severní Ameriky či třeba Japonska. Když se dřív stala změna ve výrobě, tak vlastně se čekalo, až ten plánovač přijde ke Karátu, pustí si modul APS a tam tu změnu zavede. Teď vlastně s umělou inteligencí je to tak, že jakmile zadají dolů prostoj, který znamená nějakou změnu ve výrobě, tak umělá inteligence zhruba do 5 minut pošle informaci, jak se má výroba přeplánovat. Všechno se to vlastně uděje v modulu APS, který je v Karátu. Plán se uloží a i hned dolů vlastně na terminálech mají možnost vidět, kde mají pokračovat tu svoji práci, která byla vlastně předtím přerušena. Nad stavbou umělé inteligence v plánování byl projekt číslo 2, kde jsme se zaměřili pomocí čidel na sledování stavu hydraulického okruhu naší společnosti. Data, které máme z výroby, z výrobních strojů, ze zařízení, různé poruchy, odstávky,
i z těch okruhů, který k těm zdrojům běží, hydraulické okruhy, informace o obslužných zařízeních, jako jsou kompresory a podobně, se někde sbírají a ta umělá inteligence na základě hodnot, které jsou nazbírané a na základě zkušenosti s tím, co se dělo v minulosti, hlásí pozor, pozor, tady je nějaká predikce poruchy, tady je nějaký riziko. A snažíme se dostat dnes umělou inteligenci do stavu toho, aby automaticky sama přeplánovala výrobu. To znamená, řekne pozor, tady je chyba, tady je porucha, tenhle stroj příští směnu nepojede, protože údržba tam musí udělat opravu. Já si myslím, že to je možná to, čem jsme jiní a jsme o kousíček napřed, a to je to, proč tu práci ještě pořád máme přes všechny zdražující se energie a podobně, protože jsme schopní snižovat náklady na poruchu a právě to plánování a ta včasná reakce, respektive dopředná reakce, ta preventivní reakce, je strašně užitečná v tom, že tyhle ty více náklady nevznikají. A to šetří tedy náklady směrem do firmy, logicky i snižuje cenu zákazníkovi.